Ahoj, vítám vás u další pokračování ze série Kingdom Come a hry Workers and Resources. Tady jsem připravil takový labirint vášně. Můžeme to rovnou pustit. Jak vidíte, nadspal jsem tady nádraží. Z jednoho důvodu, jestliže tady budeme mít větší město, chtěl bych tam využít lepší budovy, zkusit nějaké modernější, větší byty. A proto říkám kam s lidma. Tak jsem se rozhodl, že to tady fouknem. A už pracuji na železnici, kterou vám hned vysvětlím, jak to bude fungovat. Tak, dáme stavět. Tak, ten vlak, který pojede s tadyma, najede, tady bude železnice, vyloží lidi a najede zpátky, logicky, že? A tím pádem tady bych chtěl zkusit dostat nějaké nádraží. A možná i větší. Tady máme... Tady máme takové pěkné koncové, a to už jsme tady měli. To je metro, railway station small, ty krásy, to tam mohlo být. No, už jsem tam dostal tu jednu kolejku, což mi bohatě stačí, že jo. Co tady máme? Stanice metra, vlakové nástupiště. Malé, velká železniční stanice, to si myslím, že je tady zbytečný zase jo, spát až takovou ludru, to postavíme fakt, když tak další sérii v nějakém velkém městě. Katovice, bus and railway station, tohle bude priorita mé hlavní mapy, nové, takový bus station. Ale my chceme něco konzervativnějšího a asi tam dáme... To je taky velký. Hele, dáme tam jenom nějakou klasiku. To je... aspoň by si to zasloužilo nějaký přístřešek. Tady máme. Dáme tam tohle. To bude někde tu. Dejme tomu. A mohlo by to být napojené takhle na tu cestu. OK, já jenom abych tomu mohl už koleje, že jo. Někde tuná. Takhle, tady pak uděláme křížení levý pravý. Takže to jenom doděláme a teď dáme semafory. OK, hele, za mě můžeme spustit. Tady teďka bude malilinko chaos. A když říkám malilinko, tak tím myslím pořádný chaos. Tak to pojďme zrychlit, ať se nám to trošičku pohne. Tak tady máme rozestavěny tyhle věci, sloupy. Napojení, vysoká priorita. Potřebné zdroje, no nemáme tam navezenou ocel, nemáme tam navezeno nic, ani elektronické součástky. Ale elektriku teďka kupujeme, jo, nemám s tím problém chvíli kupovat. Další asfalt. Jo, ten se rozhodl rovnou... Ty ignoruj červené světlo, normálně pokračuj, kolego. Ten než dojede, tak to bude chvilku trvat, že jo? Tím pádem... Ten se rozjede na další stavbu, ten předpokládám asi udělá tenhle úsek. Jo, ten pojede tamhle. Dělá to ten úsek, dobrý. Problém je tu. Dáme tam teďka pro chvíli 50 pracovníků. Tady škoda, že to nepíše, kolik pracovníků zrovna v té firmě je, že to musíte mít rozkliklou tu firmu, že jo. To je taková jako trošičku škoda. Zase by to ulehčilo ten přehled takovej. No, už tam chodí lidi. Už se nám to krásně rozjíždí.
říkám, no tady bude chvíličku stát, ale to je jako v pohodě, to neřeším. Tenhle dovezl, tak počkej, tak jak jsme na tom, s palivem úplně peckově, brzo začneme. Vyrábět, hele, problém s elektrikou by nemůže, ne u mě. To byl nějaký záchvěv, tady my jsme měli zkoumat, ano, tu vakcínu, to už bude, takže další epidemie by měla být v pohodě. Hele, vyserte se na to teďka mě upozorňovat na vlaky. Probíhá rekonstrukce železnice. Tak, tento tady rozjede. Sedím, že to nedotáhl. Máme toho rozrobeného teda jako ukázkově, to se musí nechat. Dobrý. Tak, to tady čeká další. Ty jeď. Ty můžeš taky se poposunout. Jo, ten potřebuje zajet sem, ale si myslím, že tím pádem můžeš. Hoří nám, co nám to hoří, ty vole? To hoří jako ten sklad? Fakt, že jo? No ty jeď, protože stojí zrovna přijet do cestě pro hasiče. Jak báječný. Musíme povolat rezervy. Vrtulník. Tak, už tam dorazili teda hasiči, ale se nám to rozhořelo tady. Nakonec to stíhli. Takže vrtulníky ani potřeba nebyly. Ty, ignoruj návěstidla. Ignoruj návěstidlo a prosím tě zajít zaparkovat už, jo? Taky někam popojeď. Se nám to tady rozhýbej. Skvělá. Prostě jim pomůžeme. Jinak to nepůjde, jinak to nevidím. To je tak, když zrovna stavíš ty vedle distribuce, že jo? Ty jedeš kam? Tak se poposuň, ty vole, ten zas bude chtět jít. Dobrý. Tady až využije naštěstí do druhé křižení. Ten odjede, to by se tady mělo už trošičku rozhýbat. Ten ho bych mohl klidně poslat pryč. A jak jsme na tom zde? Sloupy máme napojený. Rozvodna hotová, tím pádem můžeme přestat nakupat elektriku opět. No takže jsme zpět, povedlo se mi to nějak rozchodit. Opět prostě vyskočilo mi nějaký upozornění zasraný a vás browser nebo co, nějaký prohlížeč, který se mi začal ode dneška zapínat, nevím proč. Nic jsem nepovoloval a vyhodilo mi to opět hru. Ta hra crashne ten obraz na monitoru, pokud se vám něco zapne nebo pokud vyjedete mimo okno. A prostě... Žádná jiná hra to nedělá, jenom tahle, těžce mi to sere, ale neděláte nic. Takže jsem to aspoň nějak přes prohlížeč nebo nahrávací program uložil, takže jsem nemusel hrát celý znova. No, my jsme skončili vlastně tím, že jsem říkal, že chci
prodám a přestal nakupovat elektriku, že jo? Tak, to by mělo být v cajku. Dopravní zácpa, to už máme vyřešeno. Tady se teda maká. Tak, tady dáme dva busy a měli bychom mít teda pomalinku hotovou kanalizací. Hele, máme dodělanou cestu, tím pádem můžeme tady dodělat tohle. To jsem říkal, že pak připojíme, to dáme sem jenom. Dáme hotový, to dáme silničářům. A to sami připojíme tohle nádraží. A dáme to silničářům. Tak čeká, ano, protože stavíme koleje, tak je to logické. Tahle kolej je dokončena, vynikající. To mě vůbec netrápí. Jak jsme na tom? Elektronické součástky, krása. Elektronika 2 tuny. Plus další 4 tuny. Je není to echt gold. Ale nestěžuji si, že by něco chybělo. My spokojení občané jsou šťastní občané. Nezaměstnanost. Hlavné pracovní místa. Nebojte, brzo tady bude moc zajíždět vlak. Jo, tahle kolej už je taky hotová. Takže tím pádem tady dáme semafor. A tady tu křižovatku necháme tak, jak je. Toto možná zruším, ty semafory, dám je až sem. Ale zatím to necháme takhle. Tady musím poslat lidi. Už to vidím. Super. Bulldozer, no. Není to lepší, že tady bulldozer, místo bagru. A tady máme bagr. OK, teďka můžeme připojit tuhle šachtu. A dali vystavět. Tak, tuhle kanalizační odbočku. Switch. Dáme postavit a máme všechno. Jop. A teďka jsem říkal, že tady už jenom táhnout kanalizaci a vodu. Máme to připravenou vodu, vlastně máme dotaženou sem, kanalizaci sem, takže už budeme jenom dělat připojku. S tím, že to uděláme, až budeme vědět. Až budeme vědět trošičku to rozložení. To město bude spíš tady v té části, takhle. A tady bychom zkusili nějaký ten jaderný průmysl rozjet. Samozřejmě je... Bude to špatný z mojí strany. Už vidím tu kritiku. A nikdo nejede jako stavět. Nebo on to musel objet. A přijet zzadu. Co neviděl? Aha, tak jsem jenom slepej. Jenom slepej, jak housle. A on najede, logicky, velice logicky najede. Sem a bude couvat, jo. Proč ne, že jo? Je to velice jednoduché. Dobře, takže tady máme novou tu železniční smyčku, tady která připravujeme tuhle kolej. Já si myslím, že budeme moc. Tady je problém, stavím tu kolej již pozdě.
a bude trošičku problém s tím nájezdem, no. Když nedojel? Ježišmarja, to je rychlost. To by se člověk zbláznil z takové ukrutné rychlosti. Tak tady už se čeká na pokládku asfaltu, dobře. Šachta je připravená k výstavbě. Já si myslím, že bych tam mohl poslat bus. Pomalinku. Protože tady jsme na tom jak. Máme hotovo. No, dodaš to. Skvělý. To bude rychlovka tohle. Tady by správně měla být napřed udělána tady odbočka. Křížení, aby tenhle vlak mohl jet takhle a tenhle dojel tamhle, takhle, takhle, prostě na prasáka. To křížení tady já dělat nebudu. Dobrý, takže to máme hotovo. Taky a vyřešil jsem problém s příjezdem vlaků do distribučky od našeho města. Takže jsme to sfoukli dva v jednom, což mám jako fakt radost. A možná tady odpadne trošičku ten problém. S těma zácpama, protože oni vlastně museli jet takhle, takhle, pak se tady furt blbě křížilo. Teďka už tady právě ty vlaky. Bitumen za 860 tisíc. Lidi, jsme v pohodě, můžeme začát vyrábět mašinky. A první, na co se vrhneme, bude mašina. Ta stará, co nám jezdí teďka do té továrny, jak tam bude jezdit další. A tu koupíme a ta nám bude zajíždět sem. Nebo že bychom tady koupili elefanta a začali vyrábět elefanty. Tak, tenhle by měl odjet a tenhle by měl odjet. No, ten tam ty lidi nikdy nedoveze. Ale železa máme dost. Jo, takže zácpa je relativně vyřešená. Tady nám chybí už jenom válec. Máme zdroje na staveništi, měl by tam přijet autobus za chvíli. Jestli už tady jede, no a zase vyjel ten mikro jako první, vynikající. Tady už se asfaltuje. Tady je další nachystané, to půjde, to půjde. Jo, hele, jak to krásně letí. Máme tam 7 lidí, potřebovali jsme 8 pracovních dní, tak to asi nevinde, ale ještě jsem viděl. Žel za ním autobus klasicky. Tak se mi to asi jenom zdálo. 3, 2, 1. Je-li velkou dálku, tak ono tam dostává ještě nějaký bonus navíc. Tak, máme hotovou připojku, máme hotové tohle, můžeme rozjet výstavbu téhle železniční budovy. No a pomalinku to tady naplánujeme. Hele, takže tady bude dále asfalt taká. Tady dáme do výstavby, rovnou tam dáme silničáře. A tady k nějaký ty hotely. Ty bude hlavní cesta takhle, tady už kolej nepovede. I když pokud tady bude nějaká fabrárna, tak tu kolej bychom mohli pak připravit.
případně využít. To pravda jest. To pravda jest. Nebudem se tady zatentovávat. Nikdy nevíš, kdy tu kolej budeš potřebovat. A teď jde o to, že bychom tu cestu do města mohli udělat i ne, uděláme ji až tu. Je jak příliš velá kriminálníkou. Policie nestíhá zase. Žádný případ. Žádný případ. Jeden případ. Dobře, strach se chtěl portnout, uhašený. To byl aspoň zásah lidí. To byl zásah. Tady dokonce není žádná kriminalita. Tyjo, 23 vězňů. Nevím, nevidím problém, teda, že by tady někde měl být nějaký problém s kriminalitou. Sportovaj nezaměstnaný pracovník. V pohodě, v pohodě, v pohodě. Jeden nezaměstnaný, jeden sportovat, jeden krčma. Tady dáme už 5 může lidí pracovat. Aktuálně nakupujících, tady bychom to mohli klidně šoupnout na 25. Pomalinku a jistě. Policejní stanice, tady jsou, tady to stíháme. Fotbalové ihrisko, bazén, tady máme 10, v pohodě. Školka, ta jde naplno, škola, není potřeba víc. Hele, za mě dobrý, za mě to tady prostě funguje. Další 170 tun. Plně na pohodu. Ty vole. Ten tam vůbec neměl být. Ty se vrátí zpátky. Tady vůbec neměl jet. Problém je jenom, že tohle je hlavní příjezdová cesta. Jakoby jo. Ty vole, tady je, teda, Mumlajs. No, čup, do něho. Ta naše křižovatka tady, slavná. Moc věcí na jednu distribuci, no. Přemýšlím, že bych tu jednu distribuci mohl přehodit sem. Třeba odvoz toho paliva, ale to je strašně jako, že musí zajíždět. A s tady, aby neodjel sem zase, jo, to je prostě... Není to dobrý. Dobře, kolik by stálo licencia za ruble? My chceme... motorový vozeň a já jsem chtěl... Tenhle. MV 853. 5 milionů. Tak ještě si chvilku počkáme, pak to asi koupíme. Na
Máme dokončený výzkum, tak se můžeme podívat, co tady můžeme teda ještě dál vyzkoumat. Jasně, projde jaderné elektrárny, když už teda chceme něco takového zkusit. Když vydání 1.1 se blíží, nebo 1.0. A pak už to tady bude jenom naše. Tak, tady máme dokončeno, tady máme dokončeno. Navážeme tam materiál. Nedal jsem to, nedal. Je-li to kopit, to platí to. Musím počkat, až dojede ten úsek, pak tady dáme už semafor, tím pádem by to nemělo pak brzdit, případně nějaký provoz. No, pak, že tady nefunguje. Funguje. Dokonce mi to nesrazí válec. Hele, jestli to neudělá tady a nezačne stavět tu, to mě nasere. Dobrý, přejdeme na další úsek. Tím pádem já tady už můžu dát v klidu semafor. Teďka samozřejmě udělám asi obou strany. Co to je? Dobře, jak to udělal? To je frajer. Teď jsme to nějak čitli. A nejsme jsme dostali. No tak to je úplně v prdeli, že jo? Toho musíme dostat pryč. Tady teďka dáme teda obou strany semafory. A pak to bude takhle udělané, jo? Jenom aby mohli vyjíždět. Nemám to přirazeno, ale ty to... Aha, možná tím, že jsem tam dal ten semafor a on tam byl ještě najetej, nevadí. Kolik máme postaveno? Půlku zhruba. Tak to zvládnu nás za jeden zátah. Tak, kope. Už to mastí. UDSK. Co jsi ty dovezl? Ty jsi tam jenom flusnul. Vezli 12? 7. Vezeš 5? 3. Ty vole, proč to vozí po půlkách? To je jako, že musí vědět všechny do Michavače, pak se nedím, že tady má každý problém s naftou. Když každý veze půlku z toho, co má dovízt. Nemáme elektroniku. Máme chemikálie, máme 7 tun. Kdo nám zásobí chemikáliema? Tak proč to nenáloží? Tady chemikálie máme. 7% sklad. Jede sem někdo? On veze jednu tunu. Boha moja. Ale plasty tu přitom máme. Jo, tady nebyla chemikálie, tak... A co odpady, co odpady, co odpady? Dneska jsme tu ještě na kontrole nebyli. Prázdno. Prázdno. Kolik vezli lidi? Plno. A tady už máme vytříděno. Tady už máme více méně. Nachystáno ještě chvilku a budeme moct řešit tady už čistě popel.
popel a tady už se nám teda míchá popel s nějakým syrightem. Nevím, jak jsem tam dostal a to je jedno. Necháme to vždycky vyhnívat pomalinku nějakou dobu a pak to pořešíme. 3 miliony, jsem mi říkal 4 miliony 700, že budeme potřebovat. Tady máme trošičku nebezpečného, to je v pohodě. A tady máme materiály, mám tam chemikálie, látky, máme. Nemáme výbušiny. Ještě bychom mohli zkusit ty demolice, vyrobit výbušnin a takhle. Asi nestíháme tu chemikálii vyrábět, no. Kdo mi vozí teda a tu chemikálii sem? Tihle ne. Tihle, že jo, to je to ANK, no jistě. Tenhle vozí jenom štěrk zase. A strojní. To musím vysnout trošku přes tu chemikálii v tuhle chvíli. A tady možná postavíme ještě jednu chemičku. Což by nemusel být špatný plán. Tím pádem, tady to nám stojí, proč? Protože se nám nedali lidi, blbec. Můžu vidět, kde ho mám. Jo, on to zase objíždí. OK. OK, to nevadí. Co nemáš? Tak kop. Ježimara, to mi připomíná jednoho našeho kdysi pracovníka, když jsem dělal ve stavařině. To přibývala ta práce stejně rychle, víc kecelek dělal. Když jsem mu řekl, jestli to jako nejde udělat, jak řekl, jde. Ale musel mi kolem toho 2 hodiny vykládat. Takže to jako vždycky bylo na nervy. Dobrý, takže tady můžeme poslat bus na dostavbu téhle části, 42 pracovní dní. Máme tam teda krásný jeřáběžový. Rychlost tu není napsaná stále. Což mohli doplnit. Není. Co tady? Vozidlo jedno opravujem. Ne, on doplňuje. On byl větej, chápu. Potřebení 50%. Procento oprav. Deset. Já ten tam neprve jde. Ale podívej se, jak už jsou ty auta rozbity. To je masakr. Dáme si teda screen. Vidím, že po updateu hry se mi totálně, jak jsem měl laďány, teďka jsem si to všiml,
ty svoje jednosměrky, kde ty šipky byly středem, tak jsi to zase udělal takhle. Za mě to pěkný není. Prostě, aby byly ty šipky takhle po obou dvou stranách, kdyby to ti vývojáři předělali do středového pásu, bylo by poznat, no, tak serem na to. Zmizli a tady ty čáry nejsou pro jistotu vůbec. A jak to mělo být zase na těch jednosměrkách? Já na to kašlu něco si udělat. Dělat tak, aby se mi to líbilo. Je to zbytečný. Tak, tady nám to už stojí sloupy. Tady to bude za chvilku hotové. Jo, a ta kolej se nám neuznala jako, nebo co? Tak hotovo, ten by měl teda normálně odjet a uděláme tady to křížení a já to křížení udělám dál. Takhle prdneme ho opět kluků na práce. Tak krása, kde jsme téměř na 10 000. No, tak volí pracovní míst, budou. Já jako ty lidi můžu s tam klidně vozit pak aj sem, že jo? Když to nebude potřeba, jo? A tím vlakem teďka klidně může další osobák posílat tady z města sem. Což mi tady tu výrobu boostne neskutečným způsobem. Jako teoreticky on by mohl zajít, že sem, vyhodit je a pokračovat tamhle. Hele, to by se mohli zkusit nastavit takovou linku. Skvěle. Tak, uhelné doly. Cílový bod. Přes cílový bod, za cílovým bodem budeš, zajedeš sem. Cílový bod, přidat. Nádraží. Ale teďka jdeš sem, naložit. Přejmenujeme se to. Měl jsem to přejmenovávat od začátku každou budovu, ale pak víte, jak to je. Ještě bych mohl napsat vlakové, že jo? Přemýšlím o nějaké méně hlučné klávesnici. Aha, jde doli, nastupit, vystupit. Naloží 100%. Co tady dělám? Toto nechci, tady chci upravovat. Nastupí... Jsou zblblej, dobrý. Nastoupí 100%, tady vystoupí 40%, tady vystoupí dalších. Když jsme u toho, jak jsme na tom tady? S uhlím. Mrtě, takže tady vystoupí pouze 30%. Tady vylož. 70, 60 a tady půjde, vystupí, nastupí, tady jenom vykládáme. Tak, super. Nechám si ho tady chvilku a další věc. Proto, aby to bylo opravdu efektivní. Takhle. Tady ten chodník nedostanu. Dobrý, hele, tohle zadáme, tyjo, do 80 na pracovníků, zase bychom měli trošičku to tady zvednout.
A tady už víme, že budeme potřebovat lidi. Tady ne. Tím pádem ty lidé by se měli teďka dostat už. No, oni dojdou tak a tak. Tak jak tak, ale ten chodník jim pomůže. Kolik lidí tu máš? 53. Takže ti tak 20 zbyde. 5. Což mi nevadí teoreticky, protože tady máme plno v železárnách, jo. Tak ten má hotovo. Tenhle udělá tenhle úsek a to bude v cajku. Tady máme zdroje, takže tam můžeme poslat bus. Tady mám hotovou asfaltku a jdeme plánovat dál. Teď si říkám, ještě natáhnu křižovatku. Tak to křižení uděláme až za tímhle, to bude v pohodě. Tak, já si myslím, že na příští mám je nachystáno a můžeme to jenom čistě rozjet. Jak budu mít tohle hotový, to křižení, tak začnu pracovat tady na té koleji, aby přes to město to bylo hotový. Plus to křižení. A tady, když bude nějaká fabrika, továrna, jsme v pohodě. Tak tam máme helikoptéru, tím pádem tady bychom měli už mět elektriku. Takže jak říkám, sítě máme natažený. Máme rozbudovaný, nebo natažený, 90% máme natažený. Tady jsme nově udělali fabriku. Já to udělám jinak. Zásoba chemikáliema. Vozí 2,7. Už jsi teďka prázdnej. Ty jeď sem. Tebe využiju, když tak někde jindy. A pořídíme tam nově krytá korba. A něco, co fakt uveze mrtě chemikálie. Takový navážení po jednom mě už irituje. Sakra. No a dobrý, 5 tun. Nebylo to přímo v plánu, ale už se stalo. Já jsem si podíval na informace a nechtěl jsem na to kliknul. Tak asfalt, asfalt, asfalt a asfalt si myslím, že by mohl dorazit každou chvíli. Co naše jídlo? Ty krásu, budeme prodávat jak o dušu. Strojní součástky už tady máme 2,86 tuny a tady máme 5,44 tuny. Tady prodáme strojní součástky. Je fakt, že jsem to mohl ty součástky nechat na západ. Ještě by mě zajímalo, kdybychom začínali teda pak tu novou sérii, jestli byste to chtěli radši z nějaké modované mapy, anebo z té, co vydali vlastně novou mapu tady, ty nepravidelné hranice. Vím, že už to pár lidí vysílá, nebo vysílalo, ale líbí se mi tam ta rozmanitost těch řekněme hranic, jo? Nebo jestli máte nějakou podobnou takovou mapu, kterou nikdo ještě nehrál, ale zas ať tam ty zdroje nejsou daleko od sebe, ať ty hranice jsou rozházeny různě. Po mapě šups s ní na Discord. No. Co jsi tam dovezl? Hovno, hovno. Nemáme chemikálie. 2 tuny chemikálie. Je to smutné, no, že tahle chemička vůbec nestíhá. Ty
Ty vole, do té největší fabriky to vozí ten nejmenší žebrák. Ty kráso, mě by hráblo tady. Huh. Nenaděláš nic. Jak jsme na tom? Zděs? Jede sem někdo? Jede. Zas jede tady z vrchu. A tady jsme na tom dobře. Tady byl vrtulník? Ne. Proč se mi zdal, že vidím vrtulník? Tady to jde dobře. Cesta už se cestuje. No a pro dnešek to bude vše, hele. Já myslím, že příště už tady začneme plánovat nějakou tu napřed infrastrukturu, jakoby prodejní, a pak už tady naplánujeme pár domů. Já bych zde viděl jenom pro info, abyste řekli, jestli to je, že bychom zkusili něco takového modernějšího tady postavit, vyloženě nějaký ty velký paneláky, třeba nějaký mrakodrapek, košický petržálka, prostě, že bychom tady využili tyhle modernější domy, do téhle čtvrtí udělali tady nějakou 5000 zástavbu a tu pak využívali vyloženě do nějaké velké zpracovny chemikálí a uranu tady k té části. Takže pro dnešek to bude vše, já vám díky za sledování, snad se líbilo, napište, ohodnoťte a budu se těšit příště tady zase u Kingdoms.com a Workers and Resources. Ahoj.